Tak, Landartová prohlídka děl v roce 2021. Tohle je důležitý. Tady je vidět přesmístěná socha, protože se tady začne obnovovat rybník a vodní náhon, tak sem jsme přemístili Marcebilu. Tady se bude obnovovat náhon. Čau. Čau, vy stále zde? Čau, kluci, no jo. Užíváte si? Jsme nekonečně, co to máš? Točím procházku Lentartovými díly. Jo, tak tady jsou i autoři díla, které je tady někde. Schované tady. Listy. Listy. Hezký. Co, kluci, vidíte to? Já. Tak tady je první díl. Tady je ledňáček od Václava Havlíčka. Ledňáček a mlýnské kolo. Další. Tady jsou vzkazy od dětí. To už je z minulého roku. Je přátelství očima dětí. Tak tady nová cedule, kterou dělal Ondra Koudelka, Land Artista. Tak tady dílečko. Dílečko. Od Rudy Vajpy, Nováka, Indiánská vesnička, nebo jak to nazval, myslím. Tak tady je konec času. Prý. Tady malá Lentartová školka, hele, tady houba vrostla do tyček. Tady jeden mužík. Jo, tady je sluníčko. Jo. Tady je malý Lentartový tvoření s kymíkem. Potůček. A my jdeme dál. A my jdeme dál. Pojďte, kluci, pojďte. Tady je takový kinetický objekt, který tady vzniknul. Hýbe se sám vlivem větru. Přežil už docela slušný vichr v sobotu večer teda. Takže je to zjevně dobře uděláno. Že tady foukalo a v neděli hlavně, tady foukalo jak blázen. Tak to je slušný, kluci, co? Jdem dál. Zůstatek díla z roku 2019, neboli labyrint.
tady jak Donald, asi Trump, díl Jana Macka. Je to vlastně nějaký přístřešek, Káďo, pojď sám dovnitř, co tam je, jestli to se tam dá vlíst. Dá se tam spát? No, dá se zase někdo nejde. A je tam střecha? Jo. Ne, neproteče? No, nevím, ale... A je to tráva, no. Kdyby tam byl ještě pod tím mechem, tak určitě ne. Dobrý, tak jdeme dál. Tamhle nějaká... Jo, tady ještě ten. Vidíš, to jsem zapomněl. Tady je nějaké dílo. Krásné, takové. Třásničky, stoupni si tam, Áďo, doprostřed. Stůj, a Maťo, ty ne, stůj tam, Áďo. Takovýhle třásničky. Kolo někde, a to jsme minuli. Z těch šišek. Tady je taková žlutá věcička. Tady je žlutá věcička. A teď jdem tady do loši. Tak tady je nádherný monolit Jakuba Kostura. Takový prožraný monolit. Hezký. Ondry Koudelky. Dá se do ní vlízt, kluci, běžte se tam vlízt do ní. Lžičky. Máťo, tady je mostek. Můžeš to? Tady je mosteček, malej. To nepraskne. Jednou se to stane. Tady je takové zvěřátko. Taká váška, či co to je, že? A ďuďu. Tady jsou potopené kameny. Tady je Marcebila, socha Marcebily, aby někdo nevěděl. Vládkyně Krušnohoří, osobně. No a tady je majstrštyk zase, Franci Agraval, žebřík do nebe. Vás poprosíme, rozhodně po něm nelezte. Není to stavěný na lezení. Spadnete, zabijete se. Vaše děti se zabijou. A vy taky. Vezla tady na to nějaká 60-letá bláznivá ženská. Kejvalo se to. Naštěstí stihla slíst. A protože jí vidělo dítě, tak se to snažilo napodobit. A někde za půlkou toho žebříku jsme ho začali sundávat dolů. Takže zákaz lezení na žebřík. Je to pouze ozdobná záležitost. Potřebovali vodu, tady je pramínek, a než začnou tady rekonstruovat rybník, tak bude k dispozici. A
Ale tady potom se začne obnovovat mlýnský rybník a všechno to přijde pryč. Takže si myslím, že teďka to bude vypadat úplně jinak. Příští rok touhle dobou tady bude vodní plocha. Snad to bude hezký. No a tady se skrývá majstrštyk Jana Maka, že 10. ročník byl takový retrospektivní. Tak tady vidíte plovoucí kameny, nádherný dílo, dobící krajinu Králova mlýna. Celkově tenhle ten kout je teď naprosto kouzelný. To je Ondra Koudelka ze Zbylého proutí. Udělal krásné krušnohorské srdce. Pod srdcem se nachází bahenní zátoka, kterou tady vytváří moje děti. Hrajou si tady, líbí se jim to. Tady krásné výjevy. Tam vidět schody, na které jsou kluci hrozně pyšní, že udělali. Tu jejich schody. Potoka. A tady to srdíčko. Tady jsou oživující se stromy. Kerstin Stegemann dělá s touhletou tematikou docela hodně ráda. Už jich tady několik takových bylo. To jsou krásné kytičky od Andrease Stegemanna. Nádherný vrouček, pavouček spíš. A tady je se jedno nádherný zákoutí s těmahle dílama. Pampelišky. Krásné dílo zase od Kerstin Stegemann. Nádhera. Dlouho to tady asi nezůstane. Tyhle díla mizí jako první kvůli větru. Tady už je jedna vohlá. Sníme to. To jde narovnat. Nejde. Už je to ohlý. Dál tady prosím nechoďte, je tady totální močál. Tam bekasy nám se asi nedostanete. Tady jsme sem přemístili jedno z nejstarších děl. Je to Kristus, který dělal v roce 2014 Pepa Bear. Celou dobu byl tamhle vzadu u mlejna, ale protože tam se tam celá ta hráz bude teďka od srpna už začne se předělávat, bude tam nový rybník, tak jsme to přesunuli sem i s tím slavným prádlem, což je dílo lidového umělce. A tak tady přežije, uvidíme, kam ho potom přemístíme, nebo ho tady necháme. Je to z roku 2014 a dělal ho postižený řezbář Parkinsonem Pepa Josef Bear. Tady provizorní takový úložiště. Regály, máme tady naše věci, to nám tady nechte. Sem si můžete dočasně něco uložit. Dá se tady i přespat, je tady stůl. Je tady lavice. Tady okno, ale jo, a je v něm ten plastik, takže trošku bude chránit. A tady je to takový technický
zázemí a se ho možný využít, ale udržovat tady všude pořádek, žádnej bordel. A tady naše útulna, která je krásně uklizená, všechno je tady v pořádku, tak prosím taky udržovat tak, jak to je. A hlavně tady poprosím zavírat bednu, ať to nenavlhne, ty pohledy a ty knížky, byla škoda. Tady pokud si chcete napsat vzkaz, tady je kniha a semhle se vkládají penízky za knížky, za pohledy. Tak. Jdeme dál, kluci. Zavřete dveře. Dveře je potřeba taky zavírat, aby se nevymlátily. Tak. No, to je asi všechno. Takže tohle je stav Königsmühle po landartovém setkání z roku 2021. Užívejte si to, je to krásný. Dokud to nezničí vítr, déšť a zima a sníh. A pokud to dobře dopadne všechno, tak bude nějaký další pokračování v příštích letech. Já si dám trošku pauzu a třeba se tu vidíme zase někdy.